Čauko, jsme tady u Saints Row 4 opět, omlouvám se, že nevyšel Batman, ale tohle je taková novinka, na kterou se strašně jsem se těšil a já ji vlastně nemůžu hrát do screenu, protože nemůžete mít dva účty. Jsem si to uvědomil až vlastně později, takže to musím hrát jenom natáčení, takže to teďka bude vycházet častěji. Možná to bude teďka chvíličku, třeba týden, dva, jediná hra, co bude vycházet, ale snad vám to nevadí. Nebojte, vrátím se, tak na 80% i k Amnesii zpátky. Nahraju si ty savey nějaký a všechno bude jako dřív. Batman snad bude taky nějak vycházet, ještě nevím. Ale neříkám, že nebude, Ale, co jsem chtěl říct to ale. No, teď mi to vypadlo. A, už vím. THQ, neboli T, nebo jak se čtete? THQ, už já nevím, jak to čte. Prostě ti, co vyrobili Saints Row, mě nahlásili za to, že tam mám tu cutscénu. Takže teďka budu cutscény stříhat, takže snad vám to nebude moc vadit. Dám continue, ale zatím dáme si tím střížek, aby to nebylo vidět taká scéna a nebylo tohle video taky nahlášený a podmíněný, tak nechci říkat čím. Takže chviličku počkejte. Takže jsem tu zpět, ve zkratce si řekneme, co se stalo. Vlastně byla animace, kterou jste už minule viděli. A v té animaci, kvůli té jsem byl vlastně nahlášený. Po té animaci jsem procházel vlastně chodbou, kde mi lidi dávali na výběr z nějakých smlouv nebo nabídek a to nebylo nic zajímavého. To jsem prošel, byla tam konference, kde přiletěli ufoni a unesli moje nejlepší kámoše a zbořili vlastně takovou konferenční síň a začala válka mezi lidmi a mimozemšťany. Takže my se tady na to vrhneme. Jsme tady zrovna mě, já jsem vlastně prezident, takže mě chrání. I need get some guns, takže za hluku vidíte ty mimozemšťany, jsou to takový, vidíte na ty bodliny, takový dickheadi. Dickheadi, sorry, dickmeni. A uvidíme, jak to s nima teda půjde. Je to snad až moc šílený. Tyjo, to je vymakávka, to je ale arzenál. Tyjo, M16. Nádhera. Si pobereme ale i tady tyhle zbraně. Take RPG. Take SMG. SMG. Take shotgun. Vybírání zbraní je docela dobrý, dá se to. A my si vezmeme M16, jakož pravý stileři. A vidíte, takhle unesli ty mý kámoši všechno. Tady jsou další mimozemšťani. Ale já jsem chtěl už ukázat let's play z města docela. A ne tady zabít mimozemšťany na tiskové konferenci. No nevadí. Asi takhle to u svatých funguje. Opravdu s tímhle dílem si dali teda fakt, co se týče nereálnosti, hodně záležet. Jak vidím. We go this. Oh, bastardi, zdechněte. Mě zajímá, co mají za zbraně. Tyjo, tam jich je docela dost. Já jsem si na to RP. No do prdele, to se mi nepovedlo. Ještě jednu střelu máme. Tam máte, vy psiska z vesmíru. Tady proběhneme. Dobrý, dá se sklonit. Ale nevím, jestli se dá schovat za rohy, jak v GTAčku z mapy, v Rainbow Six Las Vegas. Jsem ještě nevykoumal, ve Saints Row defekt to nešlo, což byla podle mě škoda. A nevím, co by se tak dalo dělat. Asi to nejde, zatím. Musím ho zmlátit toho mimozemštěna, jak to bude vypadat. Oh, tak to je stejný kombat Saints Row defekt, to mě trošku mrzí, taková stejná podobnost, to si teda moc záleží nedali. Já asi do toho běhnout nemůžu, že? No vás mě to nemůže chcucnout. Kdyby se podíval do jejich lodí. Oh shit. Bitch is down. To tady mě střílí nějakým projektilem. Ty už mě dost teda. Obtížně se nějaká moc easy na to, že to mám normál. Jako já vím, že by se to šlo hrát, to nevím. Že tak mezi ně běhám, ale... Chci taky něco stihnout v tomhle spolu zahrát. Nějaký bílo, nevím co se děje. Co tam bylo? A spíš co se to tam děje? Nějaký bug? No já to musím proběhnout. Oh, všechno vybuch. Tyjo. To snad nebude rád městem celou hru, to by se mi moc nelíbilo. Holy shit, how many are there? Já musím dát že bych musel udělat to, zase střížek, ne dobrý, není to ta scéna. Protože já nechci být zase nahlášen, s tím jsou zbytečný problémy.
parkour a la Matrix. Ano, a jdem za pravé americké dělo. A jdem sejmout ty svině z Marzu, nebo z Kasu. Když se střílí jej první mají, když se střílí jak levým, tak pravým pracovkem. No to je jak v polovu ty dvojice v jedný misi, tyjo. Jako by to bylo včera, když jsem to hrál a přitom hrál 5 let minimálně. Ale úplně si to myslím, že by pamatuju, bylo to někdy za Anglii se mi zdá na konci. Tak do prdele, to snad ne, to je nuda úplně. Zatím jsem mě, teda první pár co mi úplně líbil, jsme tam přepadli ty Hispánce, nebo co to bylo. To mě fakt bavilo, úplně neskutečně. Jo, tam odpálili nějaký mrakodrap, dvojčata. Shut. Jo, no, tak to je stejně jak Saints Row the Third, ten, jak má ten, vlastně ten HP měřič. A máme tady, vlastně se načítá, takže se něco stane. Já tam asi musím dát cutscénu. Vystřihnout, nebo čekej, no, vlastně většila nebo to. Takže v téhle cutscéně se stalo docela očekávané, vletěli jsme do lodi, kterou jsme se střelili. A tam nám se padl tenhle Dickman a bojem s ním zase pomocí typických Saints Row bitek, kdy se bijete pomocí tlačítek, co vám nabízí. Co bude teď? Tak vyzná brána úplně ty equipmenty. Come on, bitch. What? Tak jo, to je. Úplně se mu hodí ta červená ruka k tým červený hlavě, to je úplně hardcore. Žádný easy. Face. Furmačkat face. To máš. Já jsem od o zdi, jako kdybych byl papír. No, krev tady ze mě lítá. Doufám, že to nebudu žádný tvarný následky. Ty mě zlomíš, jo? Tak čekám. A konec. Konec hry, dámy a páni. Asi už je to konec. Mám, splnil jsem misi. Tím, že mě zabili. Že mě zlomili. Ale já už chci se dostat do volného prostranství. Prostě abych viděl ty auta, tuning. Doufám, že to všechno zachová. Co to mám na sobě? Jsem se převlekl, jo, a vůbec co se to děje. Jdem teda do kuchyně. No, je tancuj tady. Tady nějaká stará Almara. Máme to tady teda pěkně vybavené, ale jako tak vůbec dvě se to je války. Ježiši, jedna zábradlí, spíš jede v zábradlí, ty. Tyhle reklamy sem opravdu nedávám, já to tady jde samo, nevím co to je. Ale to máme doma pěknou paní domácí. Dej mi vylízat pekáč, paní domácí. No, na jest se dobře. To je ten žerek prase. No, já ani se nenajedu. Tak je demens, ty vole. Konečně jdem ven, dámy a páni, bude první pohled na město. Jsem z toho úplně na mě kloun. Grab newspaper. Dám noviny, jo. To je debil, protože prostě nevíme. Dobrý den, pan policajt. Co byste rád? Pojď sem, hošánku, ukážu ti mokáru. Uvidíš pouze přední sedačky. Enter vehicle.
jedem. Tak Mafia 2, ty jo. Ale co se to, proč je to tak ve starém městě, to nechápu. Prosím vás, počkejte mi, odkud já vstříček na něco upravení nastavení, protože tohle se mi nelíbí. Jsem tu, zpátky. Omlouvám se. Můžu něco upravit. Co to je, to řízení aude peklo, ale já vůbec nechápu, co se to jako děje vůbec. Vůbec ani trošičku. Je tak rok 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ne, dobře, 1, 9, 4, 5. Our president is the same. Co to je? Já to nechápu, když jsem se refer to dělalo v reálu. Jako v reálu, v dnešní době. Možná to tím, že jsem si nečetl, co byl v kascena. Well, here we are, meet the great. Co to je? What the hell is this? Já jsem se chtěl podívat na nový místečko Saints Row. A ne na nějakou starou. To je debil. Take photo. Foto OP, foto OP. Tak si teda vezmeme foto OP. Aha, to je jako že udělej. Sorry, mi to nedošlo. Jsem to ale poleno. A kascéna. Co se v kascéně stalo, opět řeknu. Promiňte, je to takový blbý, že to takhle říkám, ale ještě kascény nemůžu ukazovat, tak no sorry no. Stalo se to, že jsem byl v kavárně a tam se ze všech lidí a z toho policajta stali zombie. Nebo zombie, prostě byli zhypnotizovaní a jdou prostě po mně. A já musím escapenout, neboli ujet, utíct, dostat se pryč. Tak to teda escapenem, až to escapenem, tak by to možná mohlo být i konec videa, protože... Ježíš, to jsou efekty, no ty vole. Kam se hrabe GTA 4, že ano? No ty... Fuuu, ale nebojte dámy a páni. Co to kurva? Včera jsem objednal novou grafickou kartu, takže už vše pojede na maximální rozlišení. Už to nebude na střední, vše bude prostě na max. Kill Copes, mám nekonečnou náboju. A kde je Copes? Oh, nový kombo! Zechni. Co jste za pušku, ty vole? To nemůžete držet, to jste mačka, tak kreténi. To je určitě Call 1941 semi, nebo jak to byl v Mafii. To nepamatuju, moc s Mafii jsem nedohrál, přiznám se, jsem loser. A ani mě to moc nebavilo. Dvojku jsem jako dohrál, to už jo, ale... Jedničku prostě nein. A lidský štít. Opět stejné jako v Saints Row Reflect, ale tak tohle je zrovna něco, co bych nevytýkal. Protože to se mi líbilo a když je něco dobré, není důvod to měnit podle mého názoru. A co, zakousnem ho, když ho zabijem? Jak to bylo zabití? Fko? No, tady mu zabijí vás, no dobře, tady už se aspoň nezakusují ti lidi. Go to park. Go to park. Jdem tady do parku. Pick up rocket launcher, kde? Rocket launcher. Co to je? What the hell is this? Jeepers, this is peachy. Bože. To je stejně jako Saints Row the First, prostě pácháte škody. Za body, nebo jak to říct. Tohle vypadá jak Black Box Team Fortress. No, takže tenhle quest je opravdu o ničem. Úplně, nevím, jsem z toho zmatený, vůbec nevím, co se děje. Ale vlastně já nemusím střílet jenom do ní, já můžu střílet prostě do všeho, co se hejbe. Ale aby mě to nezabilo hlavně, to bych byl nerad, to bych byl velmi nerad, kdyby mě to zabilo teda. Mám se ten let's play bude delší, já tím jak jsou ty cutscény, tak nemůžu přesně změřit kolik to má. Není to tak jednoduchý. Ale já bych řekl, že už to je hodně dlouhý, až napůsobím na tyhle zasraný škody, tak bychom už to mohli ukončit, nebo mohl bych to já ukončit, abyste si mohli konečně odpočinout do toho mého otravného hlasu. Výborně, splnili jsme quest. A je cutscéna. Nebo ne, to není. Jenom takový... A dobře, poslední věc. Zbijem toho policajta. Co to je? Kill sheriff. Pocenty zmrt, když mám FPGčku si v hajzlu. Bejt sleduj, si v hajzlu. Co to je, vole, to nějaký to je jinačí freerunning. Le parkour. Zhoř. Zdechni. Teď mi nic neuděláš stejně. A je to.
Takže dámy a páni, tímhle se s vámi loučím. A mějte se, dejte like, odběr, koment u dalších videí. Čau!